vítejte u další videjka a dneska tady budeme hrát s mým kamarádem. Čau! Čau. A budeme tady hrát Stickmany samozřejmě. No a jo, co na to říkáš? Hraješ to poprvé tu hru? Ne. Tak my máme už Tournament 41 a dneska tady nebudeme vysvětlovat, jak se to hraje, protože tady tu hru Stickmany hodně lidí zná, ale kdybyste chtěli vysvětlování, tak dejte rozhodně odběr a like. Ale k tomu tématu, co dneska budeme dělat. Dneska tady budu s mým kamarádem a my máme už Tournament 41 a dneska tady pro vás chceme oskoušet, co do kolikátýho turnamentu může dát Stickmany. We are the dreamers, we make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers, we make it happen. Cause we can see it. Let's do the one that keep the passion. Respect. Oh yeah. Let's do the one that can imagine. Respect. Oh yeah. Maximálně do turnamentu 41, když ho překonáte, máte, zobrazí se vám to, že tam je turnament 1, ale máte pořád ten turnament 41, takže rozhodně rozmyslete si, jestli chcete vyhrávat anebo prohrávat. Jako všechno, tak rozhodně dejte like a odběr, že jo? Jo. Jestli na tomto videu bude 10 lajků nebo víc, tak rozhodně natočíme pro vás další takovýhle videa ze Stickmanů nebo z jiné hry a to bude s random člověkem. Takže rozhodně dávajte lajky a odběry a u další videa zatím čau!